Jau. Ne? A s tebou. Ješ? Jo. Ty jsi takový všežravec. Ne, nech to knedlík. Ne, dej to sem. Ne? Hop. Dělej. Dáš to sem. Ne? Jau. Ty jsi takový žrou. To nestačí ti to už, ty blboune. Co? Ne? Jo. No kde ho máš? No hledej. No kde je? Ještě tam máš jeden. Tam je ještě jeden. Ne, tam je ještě jeden. Pojď, tady ještě jeden. Pojď. Ne, nech to být. Pojď. Pojď tady. Pojď sem. Tady ještě, hledej. No hledej. No hledej, knedlíček. Tady. Tak jsi blbej. A už jsi nažranej, víš? No. To ti stačí. Už nic nebude, to ti stačí, když jsi to úplně narvaný. Pojď sem. Pojď sem. To ti stačí už, ty blboune. Co? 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 Ne, ty knedle. Ne, ty knedle. Ne, už ti nedám. Ti bude blbě z toho. Ne, jdeme, pojď.